Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Dneska už tu máme 91. díl. A jak všichni určitě dobře víte, tak dneska je pátek 7. února. A já teda natáčím v 2:30. A to znamená, že za hoďku a půl tu máme nový svět, 22. český svět. A potom taky vyjde tuším 27. polský svět a 31. německý. Tak určitě hodně štěstí v boji o nejlepší ID, neboli takový to číslo, který máte, který se vám zobrazí ve volbách. No prostě kolikátý jste se přihlásili na ten server. To vám ještě ukážu, kde se to dělá, protože to určitě řada z vás neví, že se můžete podívat na svůj server, teda na svoje ID. Jenom takhle bych si ještě chtěl vypnout Skype a ono to, jehle už, tak, super. 21. stávku je, tak já vám to ukážu třeba na S20. Jo, tady, tak, když si pojedete na verzi hry, tak tam máte player ID a máte tam 317 napsáno, tak to je přesně, kolikátý jsem se registroval na ten server, já jsem se zaregistroval 317. Ale dokonce na světě 15 mám volby tady. A mám tady dokonce player ID 2. To je asi moje nejlepší umístění. No to snad, jakoby jednička snad ani nejde, že, protože někdo musí spustit ten server, že jo? A to znamená, že vlastně jsem byl asi první, si myslím. Tady na tom serveru tuším. A inteligence 548 nechcem, štěstí 548 inteligence nechcem místo nového epiku. Síla 259, ale já si tady ještě vyzvednu quest a chtěl bych se kudu na S21, protože já bych tam měl něco mít, si myslím, nebo no, něco. Mohli bychom tam zkusit pár podzemek, si myslím. Tak, teď to je nejlepší quest. Svět 21, jo jasně, my neskusíme asi moc podzemek, protože mám 0 hub, paráda, ale paráda, aspoň padnul elík, což je fajn. A štěstí, výdrž, obranost, štěstí, výdrž, žádná sláva. Inteligence, síla, inteligence, obratnost, obratnost, síla 227, paráda, krásný rukavičky. A štěstí 232, tak to nechci. Kouknu se do vecka, abych tam něco hodil ještě teda. 0/250, tak můžete vidět. A zkusíme teda, já si vylepším ještě staty trošku. Malinko. Jinak teď jsem přišel ze školy, takže paráda, konečně pátek, že jo, zase 2 dny krásný volno. Což je paráda a navíc za 3 dny mám narozeniny. Sice už bohužel se mi asi nesplní ten sen mít ve 14 10 000 odběratelů, ale mám 9700 odběratelů a za to vám strašně moc všem děkuju. Vy, co na mě koukáte, vy, co lajkujete pravidelně, strašně moc vám děkuju, jste nejlepší fanoušci, jaký bych si mohl přát. OK, jdeme do podzemka a zkusíme zelenkavý grip. Je tyho. Já nevím, já si kouknu na fórum. Ono, to tam určitě bude. A jestli někdo víte, mě by zajímalo, kdy byla poslední 20% akce. Jo, tady, aha. 25.1. Jo, tak to dneska nebude, bohužel, škoda. Epický víkend. Zítra je epický víkend. Co to tady píšou? Jo, dneska nebude, jo, jasně. Který bude teda teďkon víkend? Jo, jasně, já jsem si otevřel fórum, abych se kouknul, na koho mám útočit. Je to tady v tom, myslím, a všechna podzemí. A tady je to takhle sestavený, takže máme Kralosauruse, to je 130, 50. Pak máme Yeti, ho tam máme jasně taky, Yeti. Pak máme Lávohrud. Zelenkavý gremlin. Zelenkavý gremlin a lávohrud. Lávohrud 7-3, jo. 7-3. Jo. Tak zkusíme lávohrud. To bychom měli dát totiž. Jo, jo, tak v pohodě tu dáme, určitě si myslím. Nedáme. Ne.
Jo, je tam, ou, oh, krásně, epic, sice na všechno, ale taky dobrý, super, paráda. Konečně zase nějaký štěstí na epiky. To se hodilo. Tak, a takže jsem mi, zase jsem si pomohl docela tím, že jsem tamhle toto dal. 60% album, na to tady tak trošku kašlu, dobře, a ještě teda, no, ne, neřeknu vám to. Ještě jsem chtěl něco, ale už nevím co. Paráda. Tak jo. Koukneme se na S20 a dáme si hospůdku. Oh, moje kytárka. Ještě pořád docela stará už. Chybych měl trošku zlepšit. A super. Lík naštěstí. Koupím je na obratnost teda. A já jsem tady asi tak za půl vteřinky. Tak, jsem zpět, já mám totiž strašnou rýmu a neměl jsem zrovna u sebe kapesní, tak jsem si pro ně musel dojít. Ve zbrojce asi, jo, jo, to už jsem se koukal, tak můžeme zkusit podzemko, si myslím. Máme nějaký elíky? Asi nemáme, co? Jo, to je čarobchod, jasně, postav. Jo, máme vlastně, jsem je takom koupil. Ale nemáme na inteligenci, což asi není nejlepší, můžu zkusit, dobře, nepadlo. Tak zkusíme teda neklidnou duši. Bez šance. A do třetice, ne, do čtvrtice všeho dobrého a zlého. To se ani nenačte, paráda. Tak, ještě jednou neklidná duše. Ani půlku života ji neuberu, tak to není moc dobré. Každopádně můžeme něco hodit do vecka, aby brzo byl další splachovací díl. A třeba ještě k čarodějce, jestli tady má něco zajímavé bodky. Tady dokonce nemáme zatím nic a tady bodky taky nemám. No, mám ale za 10 hub, takže bohužel čarodějko nic ti nedám. Na koho můžu zautočit? Třeba na Dostece, toho by jsem třeba zvládnul, i když on má full epic, tak nevím. To se dalo čekat. Nemám bohužel teda ten elík na inteligenci, protože mi tak trošku nechce padnout. Tady máme krásný epic. Úkol samozřejmě jsem chtěl říct. Hospůdka. Tak jo. Můžete vidět, že mám ohromný počet goldů. Krásné, že jo? Za chvilku tady už budu mít maximum. Myslím, to mám teď vlastně na 14. No vlastně tady mám asi, mi chybí prostě jeden quest, nebo prostě pár questů do toho maxima, ale tady se rovnou koukneme, no jasný, tady mi padne teda na sílu, a když tady sílu nepotřebuju vůbec. Prstní pancíř, tak tady máš prstní pancíř, čarodějko, a já ještě hodím něco do vecka. Samozřejmě expy tady na tom velkým levelu už jdou hodně, hodně pomalu, co tam je, inteligence k ničemu, a výdrž 3306. Můžu se zkusit kouknout tadyhle do Frérovi, do věže, jestli tady má něco zajímavého. Co? Máš tady buvuzelku 772. Tak, to bude asi lepší takhle, si myslím. No i když. Necháme si buvuzelku. Přece jenom to byla výdrž a nebylo to nic, nebyla to žádná sláva, obratnost. Hele, paráda, padnul elík a já si koupím i tady ten teda, naštěstí. Ten je sice poloviční, ale to vůbec nevadí, já ho stejně mám, tak se rovnou můžu použít. Síla taky koupím, ať to můžu hodit svým pomocníkovi. A tady třeba něco, výdrž 664. Inteligence, to můžeme zkusit přeměnit. Tak pojď, vecko. Tak, výdrž 661, OK. Podíváme se, tady máme teda bodky 306 všechno. Nebo 664 výdrž, tak to je asi jasný, že si necháme ten epic. Ale obratnost 656 taky máme, OK. A obratnost, jo, tady síla 652, jo, tak to si určitě nadáme, a výdrž 664, to jsem říkal, že ne, a výdrž 661, 656, jo, tak to si dáme tohleto, a tady ty věci už můžeme prodat. Tak, zkusíme arénku nějakou, dražič, to jsem nechtěl teda, ale sundal jsem ho, tak aspoň, že tak. A můžeme si zkusit teda tu věž, protože na Bena u trhovce vůbec nemáme samozřejmě. Ale to je asi jasný. Tak se ukaž, malá mořská výlice. Yeah. Oh,
To bylo těsný. Já jsem tady samozřejmě pil a zrovna jsem si vylil vodu skoro na klávesnici a to by nebylo dobrý, protože mám úplně novou klávesnici, herní, docela dobrou. Tak by jsem nebyl moc nadšený. Samozřejmě bez šance, ale to vůbec nevadí. Já si ještě tady mám asi na myši trošku vody. A to nevadí, to přežije. Big Martin, co mi píše. Aha, hezké. Tak, dáme si teda... No, že bychom si zkusili třeba vsadit pár milionků. Přihlásíme se do fightu určitě, a to jsem chtěl udělat i na TS20 jedinice, nebo to tam už jsem to udělal. Jo, tady už to mám. 14, tady. Tak, lomeno zlato. Tak. Síla zvyku, samozřejmě. Takhle závorka. A dáme si třeba... To třeba 10... 10 milionků, OK. Ukaž fréré, tak co? Cože? Hej, tak to je dobrý book. 1, 6, 9, 4, 2, 3, 3, 6. Ať už si pryč. Já chci hrát. Co to je? To byl dobrý book. Znovu zlato. Zkusíme ještě jednou. OK. Jo, to bylo WC, to bylo těsně vedle. A zase to tady je, co to je za buk? Když dám třeba jenom 5 milionů. Jo, takhle. Tak, a hospůdka, tady frér, a co to je za buk? Hej, já to tady nechci mít. Ať už si pryč. Co to je za buk? Lomeno, zlato. Tisíc. Tak by to být nemělo. Aha. To je zajímavé. To je mě zajímalo, co tohle to je. Protože tohle to není úplně divný. Zvláštní, teda normální. Pořád to tady je. Co to je jako? Já si chci vsadit, frajeři. Já chci hrát. Ale proč tě mám minus 16 942 336? Book, našel jsem book a za to, že jsem našel book, chci 10 000 hub hned. To by mi playa měla zaplatit určitě, že jsem jim našel takhle důležitý book. A je to třeba i na jiných serverech, nebo ne? Tak, můžeme si zkusit vsadit tady. Mě baví sázet. Tak. Tak ukaž, bude to tady taky? Ne. Co to tady je? To jsem tam nepsal. 6 milionů 47 tisíc 63. Ale já jsem tam psal lomeno zlato n tečka závorka 10 raz 2 3 raz 2 3. Tak, unkaven, cože? Jasně, já neumím psát. Takhle to by mě zajímalo, co tohle to je, protože tady to je divný. Tak ok, hrajem. On to asi víc nejde. Voila. No, dobře, kruby, super, krása. Dobře, já, tak si tady rovnou nasadím nějaký quest. A... koukneme se teda na ten svět 14, tady to asi nebude, ale můžeme si zkusit vsadit třeba... Tak tady ne, když nemám žádný goldy, pochopitelně. Ale dneska už bych sem tady mohl dát 120. Oh, 69 tisíc, vr. Na 20. Můžeme si zkusit sázení na 20, jak to tady bude fungovat. A přihlásit se rovnou na boj teda. Lomeno zlato. Tak. Hospůdka. Barman. Aha, a tady to jde úplně normálně. Hej, co to jde? Co to je jako? Dokonce jde ještě víc. Vidíte? Hrajem. Nic tam není. Koukujte. Ne? Proč? Se to buglo ve chvíli, co jsem zmáčknul, abych hrál, ať už si pryč. Jako, tady si chce člověk začít vsázet, dát nějakou šanci tady frérovi a ono to nejde. Jako, co toto být? Já si chci sázet, hrajem, pojď, sakra. Dobře, sázet nebudem, protože mi to už nevyšlo.
Nejlepším se má přestat, jak se říká. A tak když to nebyly hubky, tak mě to ani moc nemrzí. Ovšem tady máme mýho Krubíka a tady máme takový ten... Tady máme Epic z v uvozovkách cheatu 2014, samozřejmě to cheat nebyl. Byl to takový... Byla to prostě náhoda, který jste si museli všichni všimnout v tom. Netka v dalším let's play. Pekelný pes, můžeme ho zkusit, mám nějaký elíky, ještě nemám elíky samozřejmě, to se dalo čekat. Nějaký, že bychom se vytočili, samozřejmě mi padne přesně ty, který nechci. Takhle, takhle, takhle. A nějaká síla ještě, síla 524 nechci, síla 520 taky nechci. A obratnost, výdrž, obratnost, síla 523 taky nechci. Tak, ale chci si ještě vylepšit trošku sílu. 1766, jo. Já bych to nevylepšil obráceně. Tak to tady naklikám. A zkusíme třeba pětkrát podzemko a potom už to ukončím, protože jak koukám, tak už máme 16 minut natočeno a to už je trošku moc. Nebo je to trošku víc. Takže to naklikávat ani nebudu a rovnou se koukneme na pekelného psa. Ou, sakra. On je to průzkumník, takže jsem asi bez šance, se mi zdá, co? Jasně. Ale dobrý kritiky dávám, to musíte nechat. Ale no, jakože nemyslím si, že jsem úplně bez šance. Že kdybych ho třeba pár hub, pár set hub, by mi určitě stačilo, ne? Co myslíte? Kousek, kousek, kousek. Ou, škoda. Ale určitě na něj mám, si myslím. Už teďkom bych na něj měl. Tak, ale tak ona asi nepadne, co? Tak, jedna hubička, předposlední. A tímhle bojem bych se chtěl s váma rozloučit. Doufám, že se s nějakýma z vás uvidím na světě 22 v topce. Takže já se pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus. Tohle asi nedám. Čus, mějte se. A nezapomeňte dát like. Nebo dislike. Čus.